Takže zdravím vás u dnešného videa. Dnešné video bude z The Intruders, protože hele, tohle zná každý. Tohle musel hrát každý. A samozřejmě tady nebudu sám, budu tady i s tímhle malým borcem. Jmenuje se to Kamarád. Yes, lidi. Pojď do televize. Dobře, hej kámo, já jsem tohle nikdy nehrál a neznám to, takže mě musíš k tomu... Já jsem to hrál s kamarádem a já jsem to docela dost hrál. Kámo, mě ta ikonka děsí, ty vole. Neboj, ta hra není tak děsivá. Jenom počkej, až to bude na kamere 6. Hej, lidi normálně měli dělat easy, kámo. Já jsem hrál s kamarádem i Nightmare. To bylo těžké jak prase. Tam to mohlo přelézt i přes ventu. Ne, jdi do prdele, kam. Hej, my jsme teďka s Jáchymem hráli... Ne, ani už o tom znova nemluv, já už to v životě hrát znova nebudu. My jsme hráli jednu hororovečku. Doufej, že nevypadnou, hele, jediná věc, v čem můžeš doufat, je, že nevypadnou pojistky. Hej, to něco jako Čekej, nemluv. Poslouchej. We have received reports that a criminal is in your local area. Unfortunately, the phone service will be down for repairs. Here are steps to ensure your safety if you are a victim of an intruder incident. 1. Hide and don't wander the house. Stay in one room. 2. Wait for the intruder to leave the home. 3. If the intruder sees you, then... I hope you are now prepared for when you are in an intruder incident. Tak, Jáchyma? to jste měli hezké lobičko. No dobré, hej, a teďka ještě bych se chtěl vrátit, můžu vám to, jestli chcete noční hororovku, z které se doslova pojebete, tak se jmenuje Lost Rooms a nedoporučuju to hrát v noci sám. No, já to nedoporučuju hrát. Tady máš kamery, no. Já se kouknu, kde je. Jo, a ten telefon musíme sundat, protože když nebude... Tam doslova to je Five Nights at A čum, jo, když ten telefon to neto, tak on sem přijde a trošku tě zmlatí. A jestli máš anxiety, dívej se na kameru 6, jestli tam někoho uvidíš, tak se schovej hnedka, vypni světla a jdeme se schovat. Teďka změnil pozici. On je na kameře 6, běž do prdele, pojď se schovat. Vypneme světla a pojď se schovat tady do skříně. A nehýbej se, jo? Tady přijde takový jeden kamarád za chvilku. Na kamere 6 je to hodně špatné. Už jde. Teďka otevře skřínku. Nebo to, kde jsme my, podle mě teďka otevře. A co potom? No, když se pohneš, tak... Tak teďka počkáme, až odejde. Co to kurva byl? Tak a pojď. Telefon. A nesmíš mít nic na 100. Avaraness je telefon a anxiety potřebuješ se dívat na kamery. Já mám 68 anxiety. A zvyšuje se to. Na 6 se nejde. Proč mi pořád zvyšuje anxiety? No musíš se dívat na kamery. Ty pochám, jsem se posun, vole. Dobré, mám. Když je na 2, tak je to dobré. Koukám se na 2. Teďka mění pozici. Do prdele. Piče. Pojistky. Čau, já jdu do skříně. Měj se. Mám jít do skříně, nebo ne? Já jsem ty pojistky sebral. Tak, dobré. Rychle Kde? Na 6 není. V tomhle modu je špatný, když je na 6. 9 je taky, jakože už se připravuj. 3
je docela špatná, ale 5, 4 mění pozici. Na 6 není, na tak 2. Ty vole, už zas? Tak. Vidím svítící 2 koule, to jsou oči. 6, na 6 není, na 3 je teďka. Ty piču. Trojka je v klidu. Ne, není v klidu, protože z 3 teďka půjde na 6. Podle mě teďka půjde na 6. Do piče, 6 se vypla. Je to, je na 6. Zasínáme světýlka a jdeme do skřínečky. A to je všechno, tahle hra není těžká. Ale můžeme si někdy zahrát... To je jako Five Nights at Freddy. No docela jo, no. Ale někdy si můžeme zahrát i těžší mody. A ty těžší tam nestíháš nic. A těžší mody dělají co? Může chodit třeba z více věcí, můžou být 2, telefony zvoní častěji, anxiety přibývá rychleji. A hlavně pojistky nemáš. Nebo já mám pocit, že někdy... Nevím, co tam bylo. Čekaj, já se vysmrkám. Dobré. Řekni mi, až odejde. To poznáš, on zavře dveře. Poslouchej. Teď. Světýlka. Teďka začne zvonit telefon. Za 3. Koukám kameru. On teďka bude na 2, podle mě. 2 je vypnutá. Ne, on Je tam, vždycky... je tam, To, je tam. když tam máš ten screen, tak to znamená, že se přemysťuje. Je na 2, je na 2. Přemysťuje se. Je na 1, je na 1. Tak to je úplně v klidu, on je ztracený. Nejlepší pro nás je... Jo, v tomhle game modu. Hele, nejlepší je, když je na 4. Přemysťuje se. Nejlepší je... Přemysťuje se. Yes, on je na 4. Na 4 je to nejlepší. Na 4, jo, vidím. On se A jak ztratil. je to On se totiž ztratil. Dělej. Vidím ho na 4. Přemysťuje. Ze 4 moc daleko nedojde. 3. Tak 3, čekej, ukáž. Jo, co? Já ho tady nevidím na 3. Počkej, teďka to bude. A jo. A teďka půjde na 6. Jasně. Jo, Já ho slyším. On šeptá ta svým. A můžeš se klidně kouknout i nahoru a můžeš vidět jeho obličej. Může sem přijít i klon. Může sem přijít i klon. já viděl. Teďka začne zvonit mobil, o co? Otevří dvířka. Až mi zmizí open, tak to znamená, že to otevře. Já si z něho udělám srandu. Čum, já si z něho udělám srandu. A co když se pohneme v té skříni? No teďka se můžeme hýbat, ale kdyby ji otevřel, tak jsme v prdeli. Já ji otevřu. Říkám. Dobré, běžme. A teďka začne zvonit telefon. Když se pohneme v té skříni, když tam... Když na nás čumí, tak je to v prdeli. No prostě nás zabije, protože on je totiž docela slepý. Na 2 je to dobré. Ano, je na 2. Na 4 je to ještě lepší. A na 8, spíš na 3 je to špatné. Když a je na kolika to je lepší? Na 4. Kde teď? Proč 8 nefunguje? 8?
Ona je v těžších modech. To je druhá cesta. On je v sedmičce. Já mám pocit, že to není moc dobré. Sedmička za náma. On se může prolézt ventou. Phone service has now been restored. Thank you for your patience. We can now start taking calls. Dohráli jsme to. Jo. Na sedmičce je to špatné, protože on může prolézt ventou. Tak co? Teďka jdem? Jdem hard. Kámo, nechci hard, pojď medium nebo... No, já mám pocit, že... No tak tam máš easy, hard a nightmare. Tak počkej, já jdu The House. Já jsem hrál i s kamarádem. No, bývali jsme kamarádi, teda dokud... Ale možná to poznáte. On zlomil lžičku a já jsem z toho měl problém, no. No, tak já jsem to s ním hrál. Jako ve škole? Šikovný. Jo, dobře, tak pojďme. A tady mám pocit, bude fungovat 8. No. A on mám pocit, že může prolést 3. Že teďka 3 může prolést. Mám pocit. Jak to myslí? 7 a 6 je špatná teďka. Tak jasně, že 7 je špatná, protože to je za náma. Jak to jako myslíš, že může prolézt 3? No, mám pocit, že může i 3. Skip. Ukaž, kde je 3. Ne, tak 3 znamená, že za chvilku bude tady. A 8 stále nefunguje. Je na 2, takže v chillu. Jo, vidím ho. Jo, a 7 je zahrada. Nebo ze zadu baráku. Ještě se nepřemýšlel. A 1, nevím, co je vůbec 1. Ale mám pocit, že to je v klidu, když je na 1. 1 je po 2. On za chvilku se to vypne. Tak. Dobrá, on není. Je na 1. Jo. Z 1 může projít do 8, potom do 4. Může jít do 3. Kde je? Ve 3. No, tak z 1 může jít jenom do 3. Kde je? Zavři to. Proč? Tak je ve 3. No 3 znamená, že příště už půjde po nás. Když je v 3, tak to znamená, že může jít teďka do 6. Kde je? On je tu? Já se neschoval. Já se zapomněl schovat. Jsem ti říkal, že tady bude. A já jsem nečekal, že z 3 už rovnou může jít sem. Super. Nechtěl. Kde seš? Tady je kamera 10, když dáš watch kamera, tak je tady kamera 10. Co dáme? Co dáme? Život dáme. Hej, já už moc nechci hrát. Proč ne? To je skvělá hra. Ještě jednu hru. Ale mně se to seklo, já jsem teďka na kamerách. Já jsem dal kamery a nemám jak vyjít. Takže to musíme odpovědět. Mhm. No dobrá. Hele, dáme si rychlou hru. Okay. A to jako ale rychlou? Mě to baví, to je prdel. A tím rychlou hru myslím Nightmare. Ty pí. A to jak funguje Nightmare? No, to jako ani se netěš. A jak to je v Nightmareu? Já nevím, já jsem to dohrál. Ale on může chodit, on má už 8 bude fungovat. Ano, a jak to funguje? 3, 6, 7, Putinová hlava je špatná. A mám pocit, že má teďka 4, odkud může prolézt, ale teďka nevím jaké.
Do prdela. Takže když bude ve trojce, v šestce, v devítce nebo v sedmičce, tak... V devítce? tak Proč jdeme do devítce? skříně. Proč devítce? Co? Proč devítce? No, nevím, tak prostě když bude v sedmičce, ve trojce... Tak koukneme a se, jak v to bude šestce, vypadat. Tak jdeme. Ale prostě když bude jedno z těch tří, tak zdrháme do skříně. Skip. Je v jedničce. A kamera 8 stále nefunguje, ok. Devítka je špatná, trojka je špatná, šestka je špatná a sedmička je špatná. Jsem ti říkal, že devítka je špatná, vole. Mám pocit, že Je ve devítka. dvojce. No, on je ve dvojce. No, tak kdyby byl v pětce. Teďka půjde do jedničky, 100%. Zmizel. Je v jedničce. Jedničce. Kámo, ono se to ani nezmrazilo. Kamu do prdele, kde? Je ve trojce. Zdraj, dělej. Ty si děláš ze mě piču. My chcíme nám telefon. V tomhle je ten mod, my teďka podle mě chceme na telefon. On prolezl ventou. No, jsme mrtví. Tak čau. V tom je ten nightmare těžký, ty s tím telefonem to nestíháš. Dobrá. No nic, Tak tak asi dobré, Tak- pro tohle video by to mohlo Jo, být tak- všechno. Tak Jo, a díky za dívání a doufám, že se vám to bude líbit. Čus. Jo, a dejte like.